Čau fanoušku, mám pro tebe jeden návrh. Nemáš-li ve středu co dělat, máš-li peníze a chceš dát řeč, doraž za náma na stadion. Vykšeftujem permici, kouknem na fotbal, něco vyhrajem a uvidíme co dál. Jo, a taky se můžeš vycvaknout ve 4F studiu s Ivanem Trojanem, Rudou Otepkou, Marcelem Máchou, Vláďou Šmicrem, Luďkem Zelenkou a Kamilem Střihavkou. Jestli nemáš auto, vůbec to nevadí, protože v 17 hodin pojede z jiráskových sadů vlak, který pojede stejnou trasou, jako jezdí dvojka. A po zápase se tento vlak bude vracet stejnou trasou zpátky. A pak můžete rovnou do jedničky, kde na vás čeká setkání hráčů a fanoušků. Ke vstupence ze zápasu dostanete velkom drink a připravený budou i stolní fotbálky. No a to už je velká paráda.